kočičí přátelé, já vás zdravím u dalšího videa v rámci clicker tréninku s kočkou. Dneska jsme se s Loničkou rozhodli, že vám ukážeme nějaké drobné základy. Já už jsem v minulém videu vlastně zmiňovala, že už jsem takovéhle video točila, nicméně potřeba si to trošičku zopakovat, nehledě na to, že to video jsem točila už asi před 8 lety a spoustu věcí jsem se od té doby naučila, spoustu věcí dělám už trošičku jinak, takže bych vám to ráda ukázala. Tohle je moje kočka Luna. Vidíte, že Lunča už nějaké základy má. Každopádně tady bychom si chtěli ukázat, jakým způsobem se vlastně trénuje kočka v rámci úplně základního targetového tréninku, kdy se naučíme target na čumáček, což je takový poměrně praktický cvik, protože v momentě, kdy kočka umí nějakou základní škálu targetu, tak v ten okamžik s náma dobře funguje a dají se jí dobře formovat některé cviky. Takže bychom to zkusili. V prvním, Luna mi teď to odešla, nicméně prvním takovým základním a důležitým je vysvětlit tomu zvířeti, co vlastně po něm chcete. Takže já sice tady mám target, ale ten já teď schovám, dám si ho do kapsy. Počkám si, až Luniska ke mně přijde, až o mě bude mít zájem, až bude mít pozornost. A v ten okamžik jenom vysvětlím, co znamená tady ta malinká krabička, která se říká clicker, a že to znamená, že vždycky, když to klikne, tak přijde něco dobrého. Ovšem, Luna mi odešla, tak teď se nekoukejte, protože si ji zavolám. Luniska, ke mně! Ke mně, Luna! Šikovná. Takže teď jste to vlastně viděli v přímém přenosu, jak by to nějakým způsobem mělo vypadat. Já nám zvířeti nějaký povel, ono udělá nějaké chování, když to chování je to, které já chci, kliknu klikrem a zvíře dostane odměnu. Já u Luny používám tekuté odměny, protože Luna mi za ně funguje ze všeho nejvíc a nejvíc jí chutnají, takže je to pro ní vlastně největší motivace. No, což je taky velmi důležité, že vlastně to, co je odměna, po případě to, co je trest, tak si určuje vždycky to zvíře. A v tenhle ten okamžik já tady mám Lunu, takže já vlastně budu jenom tak klikat, budu si ji prokrmovat. V momentě, kdy ona si zbaští to, co jsem jí vymáčkl na lžičku, tak z lžičku zase schovám. Je vidět, že mám pozornost toho zvířete, takže Luna na mě kouká, já kliknu, dám jí odměnu. Luna samozřejmě už je naklikaná, protože Luna už chviličku trénuje, takže to je jenom tak, abyste věděli, jak vlastně tomu zvířeti vysvětlit, co vůbec ten klikr je. To, že to zvíře už je dobře naklikáno, tak zjistíte podle toho, že uděláte. A kočka na to nějakým způsobem zareaguje, ideálně třeba, že se jde podívat na ten klikr, nebo že se na vás podívá, nebo že se vám podívá po té ruce, zkrátka už ví a očekává něco dobrého. Některé kočky se podívají na kapsičku s odměnou, jiné kočky si jdou čuhnout k tomu klikru a podobně. Tenhle okamžik, kdy kočka už rozumí tomu, že klikr znamená, že přijde nějaká odměna, tak může přijít na řadu ten target. Neočekávejte, že ta kočka hned bude vědět, co s ním má dělat. Vy musíte po malých krůčcích jí to vysvětlit. Kočky nicméně mají jednu velkou výhodu a nevýhodu v jednom, že kočky nevidí na krátkou vzdálenost. Kočky vidí jen 30 cm před sebe a ideálně vidí předměty, které se ještě hýbou. Takže pro kočku, když něco strčíte vysloveně před čumák, tak je těžké se zorientovat. Nicméně mají tendenci jít si k tomu vždycky čuchnout. A v ten okamžik je dobré tady tohle toho kočičího handicapu využít, protože v ten okamžik vy vlastně, když se ta kočka dotkne s toho čumáčkem toho targetu, protože si jde čuchnout, tak vy kliknete a dáte jí odměnu. A takhle vlastně pomalinku, postupně, po malých krůčcích to zvíře utvrzujete v tom, že to dělá dobře, že je to správně a v ten okamžik vlastně už si potom můžete dovolit ten target dát i dál a
a ta kočka vám za ním přijde a čumáčkem se dotkne i na další vzdálenosti. Tam vlastně potom, když člověk potřebuje s tím zvířetem pracovat třeba na zemi, tak je dobré mít teleskopický target, třeba na teleskopické tyči, abyste nemuseli chodit s kočkou v předklonu. Nicméně ze začátku tak vám bude stačit klidně úplně obyčejný balonek s rolničkou, který koupíte v každých potřebách pro zvířata. A můžete směle vlastně s tím zvířetem takhle trénovat s tou rolničkou a s tím balonkem. V momentě, kdy to zvíře už vlastně chápe, co po něm chcete, tak ho můžete klidně přivolat i na nějaké delší vzdálenosti s tím targetem. Já teď udělám takovou jednu, jo, neudělám, protože jsem si nevzala pomozky tvrdý. Já chtěla jsem rolničce zahodit nějaký pamlsek, aby ode mě odešla, protože ona teď bude čekat furt nějakou práci, abych vám mohla ukázat, jakým způsobem ona může přijít vlastně i na další vzdálenost. Takže to teď v rolničku střihneme a já si šáhnu pro pamlsky. A mezi tím jsem si došla pro tvrdý pamlsek. Luna z těch tvrdých pamlsků tak má docela ráda masové tyčinky, takže v momentě, kdy se jí potřebuji zbavit, tak udělám jednu jednoduchou věc, a to, že jí hodím pamlsek, ona si pro něj dojde a tím pádem se dostane na další vzdálenost ode mě a já potom si ji můžu takhle na dálku přivolat za tím targetem. Tak, víte, že vlastně to zvíře můžete přivolat i na další vzdálenost, což je přesně ten důvod, proč já mám ráda, když ten target je zvukový, protože to zvíře, nebo teda leprečnou kočku, tak si můžete přivolat třeba z obýváku do kuchyně, z kuchyně do obýváku a podobně. Takže to by bylo k tomu, jakým způsobem naučit kočku target, jakým způsobem kočku přivolat za targetem, jak jí to vysvětlit. A v příštím díle si ukážeme, jak kočku naučit, aby dodržovala své místo, což se vám třeba hodně bude hodit, když vaříte a kočka se vám třeba při krájení masa motá pod rukama, pod nohama a podobně. Takže se na vás budu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj.